Strana 26, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak, jdeme na to. 397 613 děleno 8. Tak, trojku můžu počítat? Nemůžu. Děleno 8, to musí být rovno nebo větší. Takže přidám další. Cifru 39 děleno 8. Tak, hm, nejbližší nižší násobek. 39,8, to jsou 4. 4 krát 8 rovná se 32, a do 39 chybí 7. 7 je menší než 8, počítám dál. Sepíšu další číslici. 77 děleno 8. Takže 77. To je 72 je nejbližší nižší násobek. Takže to je 9. 9 x 8, 72 a do 77 chybí 5. 5 menší než 8. Dobrý, pokračuju dál. 6 se píšeme. 56 děleno 8, tak to je jasný. To je 7, 7x8, 56 a do 56 chybí. 0 se píšeme další, 1 děleno 8, tak to je 0. 0x8 rovná se 8 a do 1 chybí 1, se píšeme další číslici. 13 děleno 8, tak to je 1, 1 x 8, 8 a do 13, 5, takže zbytek je 5, tady se mi to už nevejde. Tak, ale pozor, proveďte zkoušky správnosti. Takže k tomu výsledku, k tomu podílu, nebo spíš ten, podíl 49 701, vynásobíme, vynásobíme tím dělitelem, tak vezmeme si pravítko, podtrhneme pravítkem a násobíme, tak ze spoda nahoru. 8 x 1 rovná se 8, 8 x 0 rovná se 0, 8 x 7, 56, takže 6 napíšu, 5 si dám do ruky, 5 prstů mám zdvižených. 8 x 9 rovná se 72 a těch 5, co mám v ruce, rovná se 77. Sedmičku napíšu, ale 7 prstů nemám, takže sedmičku si napíšu sen. 8 x 4 rovná se 32 a 7, 39. A 7 škrtnu, aby 39. Tak, 390 608, ale pozor, ještě ten zbytek, takže 397 608 plus 5, takže pravítko, šup, výborně, přiskočilo, kam mělo. A teďka pozor, nenásobím, sčítám, takže 5 plus 8 rovná se 13, Tady nula, takže tady bude jednička a tady vlastně to jenom sepíšu. No a porovnávám 397 613, 397 613. Já si myslím, že jsem počítal dobře, mohl jsem se splést tady i tady, no ale co vy na to? Zkusit si další příklad. Jo? Takže chvíli přerušte video, tohle vypočítejte a za chvíli si ukážeme řešení. Počítali jste poctivě? Opravdu, dobrý. Tak, já jsem se nespletl a vy 116 720 bez zbytku. Takže tady jste nemuseli přičítat zbytek. Bezvadný, jdeme dál. Další příklad. Zkusíme ještě jeden společně. Tak jo, tak 8 děleno 3D, takže to máme 2. 2 krát 3 rovná se 6 a 2 do 8 chybí dvojka menší než trojka, sepisují další. 29 děleno třemi. Do nejbližší nižší sobě 27, tak to bude 9. 9 x 3, 27 a do 29 chybí 2. 2 menší než 3, fajn. 6. Pozor, 27 ne 24, takže to bude 8. 24 a zase dvě chybí. 20. 3 budu dělit, protože jsem se psal. Trojku 23 děleno s třemi. Ha, to je 7, 7x3, 21 a 2, 25. Takže to je zase 8, 8x3, 24 a 1. A teďka se už ztrácím v těch sloupečcích. 17, 17 uh, děleno to je, jo, nejbližší 15, takže 5. 5x3 15 a 2, a to je zbytek. Tak, a jdeme tu zkoušku správnosti. 298 785 a pozor krát 3. Podtrhneme a jdeme. Počítat. Tak, 3 x 5, 15, pětku napíšu, jedničku zvednu si palec a připočtu za chvíli. 3 x 8, 24 a 1 rovná se 25. 5 a dvojku, mám dva prsty zvednuté, 3 x 7, 21 a 2 rovná se 23. 23, trojku napíšu, dvojku přičtu později, 3 x 8, 24 a 2 rovná se 26, 2 zase přičtu později, 3 x 9, 27 a 2, 29 a 2, 3 x 2, 6 a 2, 8, nezapomenu na zbytek, takže 896 355, to jsem vlastně mohl napsat vedle sebe, plus 2, já to tady píšu písemně, no může to být. Takže sedm a tady to všechno opíšu. Tak a porovnávám. Já jsem počítal dobře a teďka vy další příklad. Zase si přerušte video, opravdu poctivě vypočítejte, za chvíli vám ukážu řešení. Tak, fajn. Vypočítáno. Kontrola. Tak, já to mám dobře. A vy 112 560, zbytek 1. Výborně, já si myslím, že to stačilo, i když tady jsou i další příklady, které jsou v učebnici. Ale pokud jste teďka počítali opravdu poctivě, tak si myslím, že jste se v písemném dělení jednociferným dělitelem opravdu zlepšili a dokázali jste si to zkontrolovat i pomocí zkoušky.